Ronaldo. Už je, ne? Není ještě? For the best striker, I have two possibility. Mbappé or maybe Diego Costa? Tak ve FIFA si myslím, že určitě Lukáš Železník, alias Palíč, a na mistrovství světa Ronaldo. Tak tam je to taky jasný, tam bude Pepa Hraníček není nominován, tak Cristiano Ronaldo. Strelec, tak to bude Messi, Ronaldo a Kane. Nejlepší střelec bude Cristiano Ronaldo, i když mu to moc nepřeji. Jelikož přijdu Portugalsku, tak doufám, že Cristiano v tom bude pokračovat, no. Mimo každý zápas 3 góly.